zpět. Tak, jak se jmenovala nevěsta Barbie Mravence? Tak musím hluboko tápat v té paměti, já nevím, jestli to byla Beruška. No ano, Beruška. Jak se jmenuje nevěsta Barbie Mravence? Beruška. No, ano, Beruška. To bude Beruška. To nevím. Beruška. Beruška? Ten žádnou neměl. Beruška. Beruška. Ježiš, to nevím, a to už jsem velký, ne? Majany. Přátelé, já bych...